Litoměřicko navštívil v pondělí ministr práce a sociálních věcí Jaromír Drábek. V Roudnici se zúčastnil konference Boj proti chudobě a sociálnímu vyloučení, která v Roudnické knihovně proběhla pod jeho záštitou. Je to velký handicap České republiky a samozřejmě i Roudnice má s touto problematikou velké zkušenosti. I ona byla zaměřena jako sociálně vyloučená lokalita, takže jsme to pojali tak, že se chceme nějakým způsobem prezentovat v tom, že máme nějaké zkušenosti a samozřejmě pozitivní i negativní. Takže jsme sem pozvali pana ministra, který účast přijal a dokonce se u účasti přihlásil i pan poslanec Polčák. S tím, že samozřejmě jsou tu zástupci z agentury pro sociálně vyloučené lokality, jsou zde pan magistr Jiránek, který je z ministerstva vnitra a zabývá se prevencí kriminality. Dále jsou zde zástupci neziskových organizací, které mají velké zkušenosti s touto cílovou skupinou, a to je paní magistra Nesetová z Ostravy, pan Baláš a obdobně samozřejmě i my jako Roudnice nad Labem mít svoji prezentaci o tom, jaké máme zkušenosti, jaký máme způsob výplatu dávek hmotné nouze v rámci zákona, jak se nám osvědčily praktiky v rámci veřejné služby a podobně. Roudnice je jedním z měst, které velmi úzce spolupracují s agenturou pro sociální začleňování, a ta konference se věnovala právě otázkám boje s chudobou a práce se sociálně vyčleněnými skupinami. Já jsem velmi rád, že to byla příležitost pro diskuzi, výměnu zkušeností, ale konkrétních zkušeností. Konkrétních zkušeností z práce města, které už několik let s tímto segmentem velmi usilovně a hlavně koncepčně pracuje. Pozvání ministra Drábka inicioval ještě za svého působení ve vedení města bývalý starosta Roudnice Josef Bakeš. Podle něj byly kroky v sociální oblasti, které radnice pod jeho vedením podnikla, správnou cestou. Úřady zavedly přísnější systém vykonávání veřejně prospěšných prací a s tím spojené vyplácení sociálních dávek, důslednější vymáhání dlužných pohledávek a došlo rovněž k prodeji poničených domů v ulici Tomáše Garrigua Masaryka, které obývaly především romské rodiny. Město si od tohoto kroku slibovalo nastolení pořádku v oblasti a integraci místních sociálně vyloučených skupin do společnosti. Lidi, kteří jsou na hranici, dá se říct, sociálních problémů, až eskaluje to pro nějakou trestnou činnost, které má každý město tady tyto problémy, tak jsme chtěli začlenit. Vyřešit to tak úplně jinak, než to dělali třeba v Matýční ulici, kde vlastně mezi etniky stavěli zeď, což si myslím, že jenom rozevřelo ty sociální nůžky a to napětí se tam vyeskalovalo, ale spíš začlenit tyto lidi do společnosti, naučit je pracovat, naučit je vlastně si uklízet, dělat pořádek, nekrást, nerozbíjet veřejný majetek, nedělat a nepáchat trestnou činnost. A k tomu ale potřebujeme samozřejmě, aby ty lidi byli zaintegrovaní, aby se jim někdo věnoval, především terénní pracovníci, a aby byli nesjednocení v jednom místě, ale aby byli jakoby rozprostření po městě a aby neměli i možnost v podstatě se těmto zlým návykům a takovému tomu týmovému problému věnovat, protože to je asi to, co tvoří tu eskalaci toho napětí. Cesta ministerské návštěvy po Litoměřicku vedla dále do nedalekých Lovosic. Zde se Jaromír Drábek setkal na radnici s vedením města a také s místními gymnazisty, kteří se s ministrem pustili do diskuze nad aktuálními tématy v sociální oblasti. Já jsem nadšen z úrovně té diskuze. Já musím říct, že studenti gymnázia měli velmi kvalifikované otázky. Samozřejmě, že na každé takové diskuzi je vždycky vidět, zdá se ta diskuze vede pouze po povrchu a na základě nějakých prvoplánových mediálních sdělení, anebo zda ti lidé o tom přemýšlejí do hloubky. Já musím říct, že studenti gymnázia měli velmi kvalifikované otázky a já jsem velmi rád, že jsem se té diskuze mohl aktivně účastnit. My jsme diskutovali zejména o důchodové reformě a o systému sociálních transferů a nebyly tam žádné otázky, které by byly překvapivé, tedy že by je člověk nečekal, spíše mě překvapila důslednost a hloubka těch otázek. Musím říct, že to je jedna z nejpříjemnějších zpětných vazeb od mladých lidí, protože mladí lidé o těch problémech uvažují s mnohem menší zátěží těch nabraných životů.
životních zkušeností. To znamená, že mají ty názory mnohem přímočařejší a ta diskuze odkrývá místa, na která lidé, kteří o tom přemýšlejí už dlouho, tak obvykle nepřijdou.